mezinárodní disciplínou. A potom, když už byli, když začínali být, tak právě Reginald Wilkie, autor celkem 3 povinných tanců, Paso Doble je jedno z nich, tak Reginald Wilkie byl prvním předsedou, prvním šéfem taneční komise Mezinárodní bruslařské unie. To už je hodně dávno, na přelomu 50. a 60. let. Tak a teď se nechme určitě překvapit něčím nezvyklým. Nelly Žigančinová, Alexandra Gaži a hned musíme zmínit i Rostislava Sinicina, který na tom bude určitě mít také velký podíl. No creyera en la balanza, en la razón del equilibrio. Si no creyera en el delirio, si no creyera en mi silencio. Qué cosa fuera la masa sin cantar, un amasijo hecho de cuerdas y tendones. Qué cosa fuera la masa sin cantar, un testaferro del traidor de los aplausos, un servidor desfasado en copa nueva, un eternizador de dioses del ocaso, júbilo hervido con trapo y lentejuela. Qué cosa fuera, corazón, qué cosa fuera, qué cosa fuera. La masa sin cantera. I takhle se dá pojmout krátký tanec podle pravidel. Já mám stále větší slabost pro Alexandra Gažiho. Dnes jako kdyby vypadl z nějakého filmu Pedra Almodovara. A mně se ten tanec líbil. Samozřejmě tohle bude přesně ten případ, kdy to bude zkrátka záležet na tom, jestli ano nebo ne, jestli to je váš šálek kávy nebo není. Stejně tak, jestli je to pro rozhodčí takové nebo nevím jaké. Richard Kosina bude muset vyřešit také tohle dilema, jeden z členů podového panelu rozhodčích. Po technické stránce víceméně dobré, drobné rytmické nepřesnosti a také to partnerství nebylo úplně ono, v některých případech se tam trošku hledali na ledě, natahovali po sobě ruce, ale za odvahu si jako vždycky zaslouží jedničku s hvězdičkou. Je to dobře, protože to není jednotvárné, není to nudné, je to něco jiného, ale jako to oblečení partnera není můj šálek kávy, jak se říká. Je to nejstarší pár, je zkušený, v určitých částech se to projevilo, ale upřímně řečeno, já teda bych se
nechtěla jezdit na tak těžkou vlastně, na zpívanou věc, tu povinnou část. To se ten rytmus došpatně drží. Myslím, že tam malinké zaváhání rytmické taky právě měly. Takže nevím. To, jinak je to určitě zajímavost a je dobře, že se vymýšlí také něco trošku jiného, než byly takové ty typické pasa, co jsme tady dneska většinou slyšeli, nebo flamenka. Nádherné hrany. To je vyježdění. Je to spíš jako trošku připomíná to fádo, než jak se říká. Ale zajímavé to určitě bylo. Oni takto, ta flamenka, když by tam člověk byl v tom Španělsku nebo i v Portugalsku, takhle tancují ty chlapi v těch tričkách. Ano, ono, to není to toreadorské, ale takové to venkovské podání. Včetně účesu, respektive spíš úprhy tváře. Ona s jakoby zástěrkou, přesně. A ona také. Letošní maximum 58,7. To by měli tak nějak dostat. Možná to by nestačilo ani do desítky, to potřebují dostat víc a dostanou. 62 jsou osmí. Jsou osmí a to znamená, že už známe celkové pořadí dnešního závodu. Také mírný pískot v hledišti, také spisy. Diváci někteří přáli trochu víc bodů a já bych si třeba u tohohle páru také přál trošičku Trošku já bych taky řekla, že takový dvě.